Pěkné odpoledne, zdravíme vás. Jsme zpátky v plovoucím klubu Evropa pod Pražským Vyšehradem a pokračujeme v debatách s kandidáty Pirátů do eurovoleb, které nás čekají příští víkend. Já tady chci přivítat Mikuláše Peksu. Ahoj. Ahoj. Mikuláš je teď poslancem parlamentu České republiky, je místopředsedou výboru pro evropské záležitosti, ale současně je i kandidátem do eurovoleb z třetího místa pirátské kandidátky. Což nabízí se první otázka, proč ten přechod z pražského parlamentu do Štrasburku, co tě k tomu vedlo a co myslíš, že tam můžeš splnit? No, ono už to trošku napovídá ten výbor pro evropské záležitosti, protože já jsem vždycky tu evropskou politiku vnímal vlastně jako tu důležitější než ta, která se odehrává tady v Praze. No je pravda, že vlastně ty evropské zákony jsou svým postavením silnější než české. To znamená, pokud je něco v evropském zákoně, tak to platí, kdyby český zákon měl říkat opak, on vlastně ani nemůže efektivně. Takže zaujímalo mě to od začátku, no a výbor pro evropské záležitosti má tu vlastnost, že se tam schází 18 lidí, když tady přijdou všichni do práce. Což se stává často? No, v případě některých stran si myslím, že se stává skoro pravidlem, že tam nepřijdou. Což asi nebude případ Pirátů, ale... Ne, případ Pirátů to není, my jsme tam vždycky. No a ta věc je takový, že společně prostě ty lidé odhlasují nějakou pozici, která se pak posílá do Bruselu jako stanovisko českého parlamentu. A nám se dost často stává, že prostě ten náš názor je dost jiný, než prostě co tam prezentují některé jiné strany a býváme přehlasování. A mě to už upřímně řečeno už prostě nebaví nechat se tímto způsobem vlastně prezentovat, jakože zastávám názory, se kterými prostě nesouhlasím. Mm-hmm. Takže přicházíš vlastně od místa, kde jsi v opozici a kde vlastně tvůj hlas není tolik slyšet, někam vlastně ke zdroji. To, je to naprosto zákonů. Přesně tak. Já chci prostě mít možnost ovlivnit to, co se v té Evropské unii děje. Myslím si, že bychom do toho měli mluvit jako Češi a myslím si, že by se o tom mělo mluvit daleko víc, protože tady určitě každý dokáže říct, kdo je prostě předseda vlády, kdo je prezident. Mm-hmm. A kdybychom se zeptali, kdo je předseda Evropské komise, tak to ještě většina lidí dá, ale ptát se prostě na jednotlivé ministry, respektive komisaře, to už je hodně velký nepoměr. No vlastně je to více než polovina toho, kdy naši legislativy přichází z Bruselu, to znamená, že to vlastně žijeme každý den ty následky toho, jenom to možná nevíme. No ono, tohleto číslo se právě strašně těžko určuje, protože vlastně tam vznikne vždycky nějaký obecný rámec toho, jak to má obecně ve všech zemích fungovat a ty jednotlivé země si to pak upravují po svém pro vlastní potřeby. A dost často se stává, že ta konkrétní země, třeba Česká republika, si vymyslí ještě něco dalšího, co vlastně po ní Brusel ani nechtěl, a jsme prostě, jak se říká, papežtější než papež, což pak jako nadělá škody a vysvětluje se to tady, že za to může ta zlá Evropská unie, ne, za to můžou konkrétní poslanci v českém parlamentu, kteří tyhle ty věci schvalují tady pro Českou republiku. Jo, tím hlavním tématem tady naší debaty, nebo co bychom se snažili potenciálním voličům a našim divákům osvětlit, jsou molochy a jejich danění. Já možná bych začal úplně jednoduše, jestli si nám může říct, co si pod těmi molochy můžeme představit, nebo o danění koho se vlastně budeme bavit tady. Hele, bavíme se o tak velkých firmách, že už si dokážou držet právnická oddělení, která hledají kličky v tom, jak obcházet daňové zákony. A peníze, které ta firma ušetří na tom, že najde tyhle ty kličky, už dokážou zaplatit příslušné právnické oddělení, takže se vyplatí ho provozovat. Což normální prostě živnostník, kadeřnice, instalatér, který prostě tady pracují v České republice, vydělávají, platí daně, tak tohle to dělat nemůže, protože nemá čas řešit, jestli když přestěhuje svoji živnost někam na Kypr a tam prostě bude podle tamních zákonů podávat daňové přiznání, takže to bude výhodnější, to prostě nemáš čas řešit. No ale tyhle ty firmy jsou tak velké, že už se to prostě vyplatí to udělat. Takže jsou to vlastně společnosti, které je pro ně výhodnější obcházet ty jednotlivé zákony, než se podle nich řídit, což vlastně nemělo by správně dávat smysl, protože je to hodně práce, který oni do toho musí dávat. No, jako nemělo by to dávat smysl, pravda je taková, že prostě v rámci té Evropské unie existuje vlastně 28 různých daňových systémů, které jsou vzájemně dost odlišný, no a najít takovej, ve kterém prostě najdeš nějakou kličku, aby si obešel to, co zrovna být potřebuješ, tak to prostě nebývá zase takový problém. Jenom, kdybychom chtěli být třeba konkrétní, já vím, že těch společností bude víc, ale můžeš třeba říct jenom pár příkladů těch společností molochů, o kterých se bavíme, který by třeba diváci znali.
No, já nechci být zlej, ale připadá mi trošičku divný, že Facebook v této zemi neplatí daně, přestože tady prokazatelně má poměrně hodně zákazníků a vydělává tady poměrně hodně peněz. Mm. Zvláštní mi připadá třeba to, že Google platí, já myslím, to tuším asi 8 milionů korun, ty teď nechci kecat, jo, ale prostě ta částka, to jsou jednotky milionů korun, a to je dost neporovnatelný s tím, když vezmu třeba Seznam, který platí stovky milionů korun a dělá v podstatě podobnou činnost, akorát prostě sídlí v České republice. Google a Facebook, ty mají prostě pobočky v Irsku. Ty jsi třeba zmiňoval i jako nedigitální firmy, firmy třeba IKEA nebo jiný velký mezinárodní firmy taky. No, na IKEA je zajímavé, že ona v podstatě funguje jako nezisková organizace a když vlastně chce ten zisk poslat své jaksi, mateřské firmě, tak nakoupí od ní licence na výrobu nebo na distribuci těch toho nábytku a vlastně takhle jakoby do svých nákladů si uvede nákup duševního vlastnictví, zatímco čím si vlastně tady poníží účetně ten zisk, který tu má. No a pak jako v té zemi původu, tak tam se tu daní nižší sazbou. Možná, než se začneme vlastně bavit o tom, jak to změnit nebo jak to reformovat, tak by bylo možná dobrý říct, jaká je ta situace dneska, jak to vlastně tohleto obcházení těch daňových zákonů, jak to vlastně vypadá v praxi, jestli můžeš možná zjednodušeně říct, jak se vlastně ty firmy chovají dneska, nebo co je to problematické chování. Tak úplně obecný ten model vlastně spočívá v tom, že si najdou zemi, ve které je podstatně nižší sazba vlastně z příjmu právnických osob a tam se prostě přestěhují, respektive zřídějí si tam účetní sídlo, takže to vlastně stačí jako nějaká poštovní schránka, kam chodí ty věci. No a byť jako vlastně v rámci toho společného trhu, že máme společný trh, tak jakoby operují po celé Evropě, tak formálně sídlí jenom v té konkrétní zemi. No a momentálně je to nastaveno tím způsobem, že vlastně ta firma daní v té zemi, ve které má, když to řeknu blbě, tu poštovní schránku, která ji jakoby reprezentuje. A je úplně vlastně jedno, kde má zákazník, odkud bere ten zisk. Oni tady ty země, někdy se tomu říká daňové ráje, ty země, kde jsou ty sazby z příjmu právnických osob velice nízký, jsou po celém světě, ale některý z nich jsou i v rámci Evropské unie. Můžu říct nějaký příklady možná jiných nebo zemí v rámci EU, kde se daní takhle málo. Říkají, obvykle nezmiňovat konkrétní země, ale myslím si, že když řeknu Irsko, Lucembursko, Kypr, tak jako asi to bude sice trošku politicky nekorektní, ale je to tak. No. Takže vlastně se nám to děje v tom evropském domě u našich sousedů. Jo? Takže mně potom přijde, když se teďka budeme bavit vlastně o tom řešení, nebo jak tady ten asi neúplně ideální stav napravit, tak vlastně musíme možná vzpomenout i to, že ty zájmy ne všech těch zemí v té Unii jsou stejný. No tak tohle to je trošičku hra jednoho proti druhému, že jo? Mm-hmm. A samozřejmě Evropská unie, pokud chce něco řešit v oblasti daní, tak ona potřebuje najít jednomyslnou shodu mezi členskými státy. No a samozřejmě, když ta situace nastane, tak ten příslušný členský stát zahlásí, že je to nepatřičné zasahování do jeho národních zájmů a začne se tomu bránit. Jenomže mně to osobně přijde trošičku nedemokratické, že pokud jakoby 95% občanů Unie to chce změnit a těch 5% to blokuje, protože na tom profituje, tak je asi něco špatně. Jo? A že ten stav zvláštní, tak jako vidíme, že Lucembursko má v podstatě dvojnásobný platy než sousední Německo a Francie. Proč to tak je? Protože prostě ty firmy se tam stáhnou a daněj tam. Jo, akorát, že prostě ty peníze, které vlastně tímto způsobem utečou na daních z ostatních zemí, tak tam pak chybí a logicky to prostě zaplatí ty, kteří nemají možnost se stěhovat do těch daňových rájů, to jsou ty prostě drobní podnikatelé, živnostníci, ty platí daně o to vyšší, o to, co právě uteče do daňového ráje. Ty si předtím, než jsme začali vysílat, tak si vlastně mluvil o tom, jak na té národní úrovni, ne na té evropské, funguje vlastně ta daňová kontrola a mluvil si u nás, třeba zkušenost česká je, že u nás vlastně docela dobře si umí došlápnout nebo umí znepříjemnit život přesně těm malým živnostníkům, nebo, ale nemají už potom páky přesně na tady ty velké společnosti nebo se tady netroufnou. Tak to je ta klasická ukázka, že proč finanční správa obchází prosím novou manžele a zjišťuje, jestli dostali prostě účtenku, to je plná absurdita. Jo, poslanecká sněmovna tradičně, to je v podstatě, už bych řekl, rutina na každý schůzi, stráví jeden až dva dny diskuzí o EET, jo, protože prostě tady se řeší v podstatě jako únik v řádu, řekněme, jednotek miliard korun, aby
aby se tím vlastně zaplatila díra, ale už se nezdůrazňuje to, že vlastně ty peníze, které jsou potřebné na výběr téhle daně, jo, jsou úplně srovnatelné s tím, co se vybere. Jo. To znamená, že ve finále z pohledu státu nula od nuly pojde, akorát prostě je to ohromná byrokratická šikana spousty drobných podnikatelů, kteří v té zemi žijou. To, že bychom uměli zasáhnout proti těm skutečně velkým firmám, tak to my neumíme, jo? Protože prostě ta finanční správa, ona ani vlastně nemá, tam, kdybych jako řekl, tam prostě chybí oddělení plný právníků, který by se těma firmama zabývali. Prostě tam fyzicky nejsou a nikomu nenapadne, že by je tam měl prostě najmout a že by to měli prostě rozdělit velký. Takže je to vlastně tak, nebo když bychom to vzali jakoby nějaký konflikt zájmů, jo, tak na jedné straně teda stojí tady ty velké společnosti a možná některé ty země, které z toho profitují, a na druhé straně vlastně stojí možná, můžeme vlastně říct, i evropští občané, kteří nejsou schopní dostat se k těm penězům, který vlastně by správně ty firmy měly zaplatit. No, jako úplně jednoduše řeknu jo, protože drobný živnostník, podnikatel, který tady žije, nemá fakt čas řešit, co se děje v Bruselu a prostě jednou za pět let dojde k evropským volbám a víc jakoby vlastně moc udělat nemůže. Jo? Řekněme si to otevřeně, všechny tyhle ty velké firmy, tam prostě mají vlastní pobočky, v podstatě skoro jako velvyslanectví, na který prostě sedí lidi a ty tráví čas akorát tím, že obcházejí poslance a vysvětlují, jak by to bylo nejlepší pro ně, aby to jako dopadlo. Já jsem někde slyšel nějaké vyčíslení nákladů, že v podstatě na jednoho europoslance tímto způsobem ty velké firmy, podniky prostě vydávají asi 70 milionů korun ročně. Jo, což je úplně absurdní, protože to prostě řádově, ta částka, která řádově převyšuje plat jeho asistentů. Prostě oni cpou obrovské peníze jenom do toho, aby tam prostě neustále učili do hlav zákonodárcům, co prostě potřebují v té legislativě upravit, aby oni na to vydělali víc. Takže my jsme jako dobře asi pojmenovali ten problém. Jo. A teďka možná je čas začít se možná trochu bavit o těch potenciálních řešeních. Jo. Myslím, že možná řekněme divákům, že vlastně ta daňová politika má nějaké dvě úrovně. Je ta evropská úroveň a potom je ta národní. My jsme se toho vlastně došli. Co myslíš, nebo co jako pirátský kandidát, jaká je představa Pirátů, jak tu situaci zlepšit, nebo jaký je možná řešení tady toho problému asi nejdřív na té evropské úrovni a možná i na té naší národní? V podstatě, když to řeknu úplně jako hodně hrubě, myslím si, že co potřebujeme z té evropské úrovně, aby se vlastně ty příjmy, které ta firma má, nedanily pouze v zemi, kde má sídlo, ale aby se prostě spravedlivě rozpočítali podle toho, kde ty peníze byly vlastně vydělány. Jo? Prostě kde firma vydělává, tak tam by měla danit. Pokud vydělá půlku svého zisku, prostě v Česku, půlku prostě v Lucembursku, ať se půlka zdaní v Česku, půlka v Lucembursku, není problém. Jo? V podstatě my bychom se měli dopracovat k tomu, že to bude poměrně rozdělováno, což samozřejmě znamená tu příslušnou legislativu protlačit těma evropskýma institucema, těma národníma parlamentama. Myslím si, že je to jako realistický, byť samozřejmě to bude vyvolávat odpor, protože prostě ty lidi, kteří na tom v tuhle chvíli vydělávají, tak si samozřejmě prostě žádný kapr si dobrovolně rybník nevypustí, to znamená, že tomu budou bránit. Myslím si ale, že realistická snaha to změnit jako je a měli bychom to dělat. Jo, bavíme, jestli to je, tomu se v podstatě říká společný konsolidovaný základ daně z příjmu právnických osob, což je vlastně název, proto prostě to rozpočítáme. Další věc, co si myslím, že by se mělo udělat, ty diskuze o tom byly, je bohužel zase prostě nějaký skupiny, někde jsou v moci, protože přímo jakoby mají silný vazby na tu vládu toho členského státu a ten to blokuje. Někde je to prostě takový plošný lobbying. Další věc, prostě, co si myslím, že by se mělo stát, měli bychom mít prostě digitální daň. To znamená v podstatě ty firmy, které ty opravdu jako velké globální firmy, teď řeknu Google, Facebook, Amazon, prostě které podnikají globálně na celém internetu, by měly mít prostě by neměly danit prostě na jednom místě. To je jako nesmyslný, pokud podnikají po celé planetě, by se to mělo nějakým způsobem rozdělit. A tam bych se opravdu bavil podle toho, kde mají zákazníky, tak tam by podle mého názoru ta příslušná poměrná část toho jejich zisku měla být daněna. Takže když si to představíme, jak by to fungovalo v praxi, takže když třeba příklad Amazonu, tak asi teďka, asi nevím přesně, kde v Evropě daní Amazon, ale asi pravděpodobně v Německu má mnohem víc zákazníků než třeba v Lucembursku z definice, takže by asi měl násobně víc platit v Německu než v Lucembursku.
No, jako úplně prostě bych považoval za logický, kdyby vlastně dodal výkaz, prostě kolik jsou jeho příjmy, kolik má kde zákazník, kdo vlastně může zjistit na základě geolokace prostě přes IP adresy a podle toho se prostě nějaká poměrná část toho příjmu vzala a rozdělila mezi ty země, kde jsou ty zákazníky. Myslím si, že Česká republika by na tom hodně vydělala a ze stavu, kdy teď vlastně jako neustále se točíme v tom, že řešíme, z čeho zaplatíme důchodovou reformu, z čeho zaplatíme zdravotnictví, z čeho zaplatíme školství, bychom se trošičku posunuli k tomu, že budeme třeba vidět z čeho, jako, kdyby ty zdroje nějaký byly. Je možná, máme už nějaký precedens něčeho, jako je digitální daň, je to věc, která už někde funguje, nebo kde jsou třeba někde blízko tomu zavedení? Já mám za to, že se to zatím ještě nikde zavést nepodařilo, zároveň ve chvíli, kdy vlastně některé členské státy Unie zablokovaly celoevropskou digitální daň, mimochodem speciálně třeba, já jsem to zažil tu diskuzi v tom výboru, v Českém výboru pro evropské záležitosti. Můžeš nám to možná přiblížit, to by bylo docela zajímavý. No tak, jak vypadala ta diskuze? Jak vypadala ta diskuze, úplně řekl bych klasicky, řekneš, že by velké firmy měly platit daně, vyskočí ODSák a prohlásí, to je komunismus a dá se s tebou nebaví a v tom prostě ODS a ANO jsou jedno a to tež, oni se prostě vůbec nelišejí. Kopou za stejný tým, kdybych to tak řekl. Přitom jsme se vlastně taky bavili, že když se dělali, to vlastně možná je celo evropská nějaká sociologická sonda a ptali se evropských občanů, jestli by bylo správné, aby velké společnosti spravedlivě danili, tak většina lidí samozřejmě řekla, že by to správné bylo. Tam je největší problém to, že většina lidí by to sice chtěla, na druhé straně málo kdo dohledne na to, že prostě ve finále ty zákonodárci, kteří by to měli prohlasovat, pak hlasují dost často v rozporu s tímhle tím požadavkem. Protože možná potom to souvisí taky s tím, že vlastně dost často ani nevíme nebo nezjišťujeme, jak ti naši zástupci v Europarlamentu vlastně hlasují. No to je jako další problém, jo? Prostě tím Europarlamentem prochází obrovské množství legislativy, ale když se podíváš, jakoby, jak je komentovaná legislativa, která prochází Českým parlamentem a ta, která prochází Evropským parlamentem, tak té evropské si málo kdo všímá. Já si myslím, že to je prostě jedna z těch rolí, kterou by měli hrát český europoslanci, že vlastně to, co se tam děje, budou prostě komentovat, zpřístupňovat prostě lidem, aby se to tady řešilo, aby lidi věděli, když se něco stane, jo? Protože mně připadá kouzelné, že teď prostě někteří nadávají na GDPR, myslím, že GDPR je prostě přínosná věc, ale proč teda se neozvali v roce 2012, když se to řešilo na té evropské úrovni, jo? A já vím, že prostě zase v roce 2012 to projednával i ten Český výbor pro evropské záležitosti. Není pravda, že bychom vlastně neměli právo se k tomu vyjádřit, no a tehdy to prostě uzavřeli s tím, že berou na vědomí a taky nevíme, kolik tam těch členů toho výboru vůbec někdy bylo. No, musel by to s naším vysvětlením, aby si z toho, jak jsi vlastně mluvil možná o těch kolegách z toho výboru, který se k tomu postavili, tak jak jsi před chvilkou říkal, začíná mít pocit, že asi na té naší národní úrovni, možná v tom sestavení parlamentu, jak je dneska, asi žádný velký pokroky nemůžeme čekat. V rámci tématu zdanění tady těch velkých nadnárodních korporací? No, bohužel v tuhle chvíli je to vlastně nějakým způsobem zaseklý, protože ty politici necítí veřejný tlak, takže necítí potřebu na svých postojích cokoliv měnit. Ve chvíli, kdyby se to začalo skutečně aktivně diskutovat, tak já věřím tomu, že prostě je šance je přesvědčit, že tudy cesta prostě nevede. Možná není třeba součástí toho, to je taková moje domněnka, že možná ty politici mají taky vlastně dneska z těch digitálních firm, který jako hrajou velkou roli třeba i ve volbách, trochu strach? No tak určitě jo, protože teď vlastně trošičku odběhnu od tématu, jo, ale tyhle firmy získaly, byly se o Facebooku nebo o Google, poměrně velký vlastně vliv na to, jakým způsobem naše společnost komunikuje. Mm-hmm. Jo. Když se podíváš na svůj newsfeed na Facebooku, tak vlastně jakoby tam jsou nějaké příspěvky, které ti to na základě nějakých algoritmů vybere, ale proč to vybralo zrovna tyhle a nějaké jiné? Jo, na to vlastně neexistuje úplně dobrá odpověď, protože prostě Facebook má nějaké algoritmy, na základě kterých to dělá, a
dává tam toho, tam, koho tam dávat chce. A my do toho vlastně nevidíme. Přesně tak. My do toho nevidíme. A já si myslím, že prostě jedna z věcí, kterýma bychom se měli zabývat, a s lidima to vlastně nesouvisí, by byla, by bychom po těch firmách měli chtít, aby vlastně zveřejnili ty algoritmy, na základě kterých to dělají. No. Jo, a prostě proč se děje to, co se děje, jenom abychom to vlastně jako vůbec věděli, protože jako pokud oni si řeknou, tahle ta konkrétní politická strana mě štve, pojďme snížit četnost výskytu jejich příspěvku na Facebooku na polovinu, tak kdo to pozná? Nikdo. Jo, a zároveň jako jim to docela významně uškodí ve volbách. Kandiduješ ze třetího místa, takže myslím, že není daleko od pravdy, že řeknu, že šance, že zasedneš v tom příštím Evropském parlamentu, je celkem vysoká. Když potom přejdeme k tomu, jak se ty ideje vlastně v reálu prosazujou, je potřeba tam prostě vytvořit nějakou asi koalici, nějaký partnerství. Máš třeba představu, jaká frakce nebo možná poslanci ze kterých země by potom v tom budoucím parlamentu byli nějaký přirozený partneři k řešení tady té problematiky toho danění molochů? Já bych začal asi odzadu. Tam vlastně ten Europarlament nefunguje o zemích. Jo? To je ten velký omyl, že si všichni myslí, že je to o zemích a o nějakých národních zájmech. V Europarlamentu je úplně běžný, že hlasují Češi s Němcema proti Čechům a Němcům. Prostě Češi a Němci s podobným názorem proti Čechům a Němcům s jiným názorem. Je to úplně normální a legitimní, protože tam jde skutečně o ty názory a ne o to, kdo jakou řečí mluví. Takže teď je to vlastně o nějaký názorový blízkosti. A na tuhle otázku se odpovídá strašně špatně, protože vlastně ty skupiny, které tam teďka jsou a které jsou vlastně, řekl bych, Pirátům ideově nejbližší, tak prochází nějakou očistou. Jo? My jsme liberálové, nám by asi vlastně nejvíc sedla Aliance liberálů a demokratů pro Evropu. Faktem je, že veřejně bylo... To, že je ta liberální frakce, třetí nejsilnější teďka v stávajícím parlamentu. Je to tak. A vlastně jakoby problém je v tom, že už bylo veřejně řečeno, že ona se rozpustí a vznikne nějaká nová na podobném půdorysu. A my vlastně úplně přesně nevíme, kdo tam bude, jaké bude mít cíle. Kdo byl vlastně ti, kteří tam nezůstanou. To je prostě v tuhle chvíli těžké odhadovat, takže prostě je třeba se podívat po těch vlastně středových liberálních stranách, kde najdeme podporu. A samozřejmě strašně závisí na tom, jaká bude pozice poslanců z těch jednotlivých zemí. Já nebudu zasírat, že v tuhle chvíli si chystáme tabulku, koukáme se prostě na kandidátní listiny jaksi zahraničních politických stran a koukáme se, kdo třeba jak hlasoval o copyrightu v tom předchozím volebním období. A samozřejmě je dost rozdíl v našem uvažování to, jestli prostě 10 lidí, kteří jsou na vršku kandidátky, hlasovalo pro copyright, nebo 10 proti, že jo? Přičemž pozice té strany může být nějaká, ale dost závisí na tom, kteří jsou zrovna na vrchu té kandidátky. A pak taky závisí na tom, jestli se tam do toho Europarlamentu dostanou nebo ne, a to budeme vědět 26. května. No možná k tomu připodobnění toho, že vlastně tam jsou důležitý ty frakce a ne ty státy, když to vlastně možná vztáhneme na Českou sněmovnu, taky u nás, když jsou prostě poslanec, dejme tomu za ANO a za Piráty ze Zlína, tak to, že jsou ze Zlína, neznamená, že hlasují pořád stejně, ale jenom jsou prostě ze stejného místa, taky tak o těch lidech nepřemýšlíme podle těch možná míst, odkud jsou, ale spíš podle těch stran, takže je to vlastně podobný. Abychom si možná měli udělat nějakou
analogii toho, že prostě Češi nehlasují tam jako jeden blok. No jasně, jako jednoznačně prostě v České poslanecké sněmovně je to prostě rozhozeno podle příslušnosti k politické straně. Málo kdy se stane. Je pravda, že jsou hlasování typicky, mám za to, že když se do Ostravy staví dálnice, tak všichni ostravští poslanci hlasují stejně, jo, ale tohle je v podstatě spíš výjimečný případ a většinou to prostě funguje, takže názor na daně, sociální otázky, všecko je vlastně sdílené v rámci té politické strany hodně. To volební období je, nebo ten mandát trvá 5 let. Kdyby si, nebo kdybychom si řekli 2 scénáře, jo, kdyby se za 5 let na poli danění těch velkých společností neudělalo vůbec nic a asi se dá možná docela dobře očekávat, že za 5 let budou Google, Facebook, Amazon ještě větší společnosti, než jsou dneska, protože vlastně jako jejich růst je dynamický a vypadá to, že technologický růst bude minimálně v tom 5 letním období pokračovat. Bude ještě vlastně potom někdy možnost s tím něco udělat? Nebo není možnost, že prostě propásneme tu chvíli, kdy se těm velkým firmám ještě můžeme postavit? Tohle neumím říct, ale myslím si, co je důležité, že vlastně jakoby každý rok, který nám utíká, tak ty daňové úniky musí zatáhnout někdo jiný, když to řeknu blbě. A to prostě zaplatí ze svých daní zaměstnanci, drobní živnostníci nebo podnikatelé. Jo, protože prostě někde se ty peníze vzít musí, z něčeho prostě ty státy financují, ať už je to zdravotnictví nebo školství, nebo prostě soudní systém, a z něčeho to zafinancovat třeba si je, protože bohužel tyhle ty věci jako opravdu potřebujeme. Jo. A takže prostě to, co chybí od těchto těch velkých společností, tak to samozřejmě musí doplatit někdo jiný. No a ta poměrná částka se prostě v podstatě neustále zvyšuje, protože tím, že ty velké společnosti rostou a mají čím dál větší zisky. Mají čím dál větší zisky, protože zase do dalších a dalších odvětví poskytují další a další typy služeb, tak zároveň vlastně jakoby mizí ta jejich drobná konkurence a ta ekonomika se stěhuje k ním. Takže každý rok, kdy budeme nečinní, budeme vlastně přicházet o peníze, na které bychom měli prostě správně, možná podle selského rozumu, mít vlastně právo. No měli, a myslím si, že hlavně jako dlouhodobě se ten stát prostě dostane kvůli tomu do problému. Jo? Řešíme, z čeho zaplatíme důchodovou reformu. A řekněme si to otevřeně ve chvíli, kdy vlastně tady budou jako pouze práce s nízkým vlastně příjmem, všechno bude odcházet někam do nějaké jako velké společnosti zahraničí, tak jako zaplatíme z ničeho, protože prostě nebudeme mít z čeho. A když to možná otočím na pozitivní stranu, kdyby se naopak těch příštích 5 let jakoby opravdu dařilo, jo, možná spíš na tom evropském poli, tak jaká by mohla být, nebo kdyby se všechno poskládalo tak, že by to bylo průchozí, kde bychom mohli být za 5 let, nebo co by byl úspěch, kdyby se reálně dosáhlo? Já si myslím, že by bylo fajn, kdybychom se vlastně naučili tím, jak jsem říkal, ten společně konsolidovaný základ daně, abychom se naučili rozpočítávat ty příjmy mezi jednotlivý země. Aby nebylo možné, že jedna firma obsluhuje celý evropský trh a daní jenom v jedné zemi. To je prostě disproporce. A to si myslím, že bychom měli prosadit. Samozřejmě strašně moc závisí jednak na složení Evropského parlamentu, jednak taky na vývoji v těch jednotlivých členských státech, protože on to jako nejde prosadit bez nich. Myslím si, že Evropský parlament, když ty volby dopadnou dobře, tak to složení může být takové, že by to mohlo projít. Jo, ale musí ty volby dopadnout dobře a strašně moc závisí na tom, kdo k těm volbám přijde a pro co bude hlasovat. Takže tohle bych si myslel, že je posunutelný, když budeme mít štěstí. Bavíme-li se o ty digitální daně, myslím si, že by bylo taky průchozí na úrovni Evropské unie, ale teďka je sice snaha to vlastně řešit na úrovni národních států, jenomže těžko si stát typu Česká republika vlastně bude jako rovnoprávný partner povídat s Googlem. Google je prostě už moc velký, než aby ho Česká republika dokázala efektivně zdanit. Takže myslím si, že se zase vrátíme k tomu, že potřebujeme to evropské řešení a zase to bude o tom, jestli ten Europarlament je schopný vlastně se k tomu postavit a je schopný takové řešení podpořit. Tak asi možná na začátku musí být schopný přiznat ten problém, že jo, nebo ho možná pojmenovat. To bohužel někteří pojmenovávají jako problém s Evropskou unií samotnou, místo toho, aby se prostě zabývali těma reálnýma věcma typu, z čeho budeme platit důchody. Možná nakonec, já bych chtěl dát příležitost, aby se mohl jako rovnou k divákům otočit, možná jim říct, proč je důležitý teďka k těm volbám
přijít. My nemáme moc z minulých, před 5 lety jsme nedopadli jako Češi moc dobře, co do té volební účasti, ani toho volebního entuziasmu, tak možná říct, proč by bylo dobrý k těm volbám přijít a proč dát hlas Pirátům? Tak ono je to tak, že vlastně každý hlas v těch volbách má cenu zhruba 3 hlasů ve volbách do České poslanecké sněmovny. Právě protože lidi nechodí hlasovat, tak vyhraje ten, kdo vlastně přivede svoje voliče k volebním urnám. My nabízíme program, který je celoevropský, pirátský a nabízí skutečně možnost posunout Evropu dopředu. Jestli dá někdo přednost červeným kšiltovkám a řekne si, že tohle je to pravý ořechový, no tak pak samozřejmě zůstaneme stát, kde stojíme a nepohneme se. Tak jo, já se si jenom zda, jestli má někdo nějaký dotaz tady na Mikuláše. Vypadá to, že spíš ne. Takže já, nebo jo, ne. Tak jo, tak díky moc. Díky moc. Mikuláš Peksa, třetí na kandidáce Pirátů do Evropského parlamentu a Danitel Moloch. Jsem vždycky chtěl být.